Ahoj děti, pojďme se dnes podívat na stranu 32, nadepsanou C7 a začneme prvním cvičením, u kterého je velice krátké zadání, které máte již přečtené. Počítej. Tak jdeme počítat. Jo, ale jsou tady i písmenka na počítání. Tak to si musíme trošku nejdřív vysvětlit. A rovná se 8. Vypočítej. A plus 6. Aha. Takže já za to A dosadím tu osmičku, protože A rovná se 8. Takže sem dám osmičku a už je trošku reálnější příklad, ne A plus 6, ale 8 plus 6 a to se rovná 14. Jdeme dál. 8 plus A, takže zase A rovná se 8, takže ta osmička poputuje i sem, protože tady je A a tady mám příklad 8 plus 8 rovná se 16. Rozumíme? Ještě moc ne? Tak zkusíme další řádek. Já si změním tady barvičku. B rovná se 12. To znamená všude v tomhle řádku, kde je napsáno B, bude 12. Takže B minus 8. B rovná se 12, takže to je 12 minus 8 a rovná se to 4. Správně. Teďka jdeme dál. 3 plus B. B rovná se 12, takže 3 plus 12 rovná se 15. Tak stačí jako ukázka? Dobře, takže prosím přerušte video, no a po tom přerušení zkuste to vypočítat a potom si ukážeme řešení a porovnáme si ta svá řešení. Prosím, pracujte. Tak možná, že to dalo někde trošku víc práce. Podíváme se na to řešení. Tak, máme ho tady, pěkně ho roztáhneme. Tak ještě jednou to, co už jsme jednou dělali. A rovná se 8, 8 plus 6 rovná se 14, 8 plus 8 rovná se 16. Druhý řádek. B rovná se 12, 12 minus 8 rovná se 4, 3 plus 12 rovná se 15. Nahrazuji. Tak a teďka další, co jste dělali samostatně. C rovná se 3. Takže tady místo toho C jste dali trojku. 3 plus 7 rovná se 10. Máte. 12 minus C, to znamená C je 3. 12 minus 3 rovná se 9. Tak. Další řádek. D rovná se 5. Takže tady D minus 3, když tam za D dosadím pětku, tak mám 5 minus 3 rovná se 2. 8 plus D, za D dosadím pětku, 8 plus 5 rovná se 13. A ještě poslední řádek. E rovná se 9. 9 plus 7 rovná se 16, 12 minus 9 rovná se 3. Máme? Výborně, tak jsem rád, že jste tohleto cvičení, které patří k těm náročnějším, pochopili.